Nazdar ahoj, tady Pigment.cz. U minulého dílu ten konec byl takový zvláštní, protože mě spadl Minecraft a tím pádem to přestalo natáčet. Vůbec nevím, jak se to mohlo stát, ale ono to prostě občas padá, já si budu muset nainstalovat 64-bitovou javu. To je hrozný, takže tady máme náš svět SPLP, nic jsem si do minula nenačítoval, tady jsme skončili, kdy to padlo, hele, a už tady nejsou ty čáry. No, tak jak jsme na tom tady? A první uhlí. Tak to je bezva. Můžeme si udělat 4 louče. Myslím. Jo. Tak, jednu si dáme sem. To bude stačit, že jo? Až tak sem. A 2 si necháme. Tady se nám udělali další uhlí. Z uhlí jsem si pak chtěl vypálit. No, to necháme dopálit tyhle stromy. Si vlastně můžu furt dělat to. Ale nám došel krumpač. A já už si můžu udělat cobblestoneový krumpáč. Určitě. Fuj, pavouk. Ten zvuk se mi ale vůbec nelíbí. Ale naprosto vůbec. No komu by se líbil, že jo? Tak, hezky, já myslím, že se můžu mít klidně vyspat. Co? Monstra tady jsou někde. No, to potěš. To je super, tyjo, že tady jsou monstra. Tak to bych chtěl vykosit nějakým super Rambo stylem, že? To zase dopadne, tyjo. To zase dopadne. No, ne, že bych teda toho uhlí měl nějak moc, jo. To se skutečně říct nedá. Takhle. Teď se potřebuji aktuálně, a já to nechám dopálit. Aktuálně najíst se potřebuju. Vypal se, hodnej. Kolik dobírá steak? O, 4, no tak to je super. Tak dáme sekerku. Tady to osvítíme před barákem. Tam je ten pavouk. Au. Tak a rychle zalezme, si tady spavne někdo další. Tak, a šup. A spinkáme. A teď si se probudím a něco se mi tady spawne, tak budu opravdu naštvaný a tohle video nikam dobrý. Tak, jsem chtěl vyhrožovat, že to nikam nenahraju, ale dobrý. A my tady ještě asi budou, co? Sice budou hořet, ale budou tady. Výborně, nikdo tady není. To jsem vychytal. To je parádné. Tak si říkám, že bych si mohl udělat nějakou truhlu prozatím. Nemám sice ještě moc věcí, ale truhla se vždycky hodí, nikdy nevíte. Tak kam já si... sem. Tak. A zatím já si u sebe nechám snad jen... Ne, ještě si dřevo a kameny. Jistě. Dřevo budu potřebovat na tyčky. Tak. Co jsem to chtěl teďka? Jo, teď jsem chtěl samozřejmě sekeru. A lopatu. Tak krumpáč si dáme sem. Krumpáč si dáme sem. Sekeru sem. A lopatu si dáme takhle. Proč se to vždycky dá doprava? To chci doleva. Takový pohodlnější. Dobrý, tak to máme tohle. Tak, tohle si uklidíme zpátky a možná, že se nám bude hodit hlína na zarovnávání. A dřevo na stavbu baráčku. Jsem si vlastně zrovna mohl říct, že jo? To mi neřekli, že se mám vzít. To mi nelíbí. Taky jsem uvažoval o tom, že bych šel do džungle a tam si natěžil dřevo. Což by možná vůbec nebyl marný nápad, hele. A tam musím plavat, já si udám lodičku. Tak, tam budu muset plavat. Tak teď jak ona se dělala lodička, to bylo nějak takhle. Ano.
Já mám trochu rýmu, z toho si nic nedělejte. Au, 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 au. To jsem nevychytal, tady to bude chtít nějaký schody. Hop, hop, a jedem. Hej, kam to jedu? Tam je. Jsem tak nějak zvyklý ze serveru, nevím, serveru teďka máme creative všichni. A tak ten survival, to je takový strašný nezvyk, tak mi to snad prominete. Když strom tamhle ten vypadá tak osamoceně. Ježišmarja, kecám blbosti. Tak teď se nás zničí loď, úplně to vidím, narazíme a je po ní. Dobrý, tak vystoupíme. A můžeme vyspát nahoru. To se mi líbí. O, ale co teď? To už se mi tak nelíbí. Ovečky, tak já zase se snad... Vypadne zase na zónu. Ne, že by mi nebyla k ničemu, ale... Než takhle k ničemu asi taky ne úplně. Když už mám postel. Tady sugarcane. A tak třeba lopatka, to je jedno. Jo, a písek zrovna na okna. Tak tady si točíme ten písek, já jsem právě přemýšlel, že bych si dneska i točil nějaký videa do zásoby. Protože já se na to točit ještě nedostanu tak často, ale když už se třeba někdy dostanu, tak je to třeba skoro na celý den. Takže bych si za ten den mohl třeba natočit vždycky tak 5 videí a pak dávat třeba jedno za týden, 2 za týden. Záleží na tom, jak by byly ty odběry, kolik bylo odběratelů. Samozřejmě za každý odběratele budu nesmírně rád. Takže samozřejmě teďka hnedka, jak koukáte na to video, tak než to dokoukáte, tak doufám, že dáte hnedka odběr. I když asi ne, ale to je jedno. Tak tady si dáme skůrky. Hop. A nade mnou. A jednu přede mnou, druhou přede mnou. Hop. Nade mnou. Teď jsem přemýšlel, že ty videa by asi občas chtěli prostříhat nějaký. Třeba tohle to by se asi víc hodilo v timelapsu. Bude těžný strom, protože koho tady zajímá, jak tady nějaký blb těží strom, že? No, když jsme u toho takového zajímá, jak tady nějaký blb hraje Minecraft. No a tak to už je vaše věc, že se na to koukáte, že? To už já neovlivním. I když samozřejmě jsem za to rád, to ne, že bych vás chtěl ponoukat tomu, abyste se na to nekoukali, to určitě se na to koukejte, to budu jedině rád. To jsem vám říkal, že jedu. Žívání blbosti. No, měli byste mě včas zastavit. Vlastně já bych se měl včas zastavit. Sakra, jak je ten strom vysoký? A já už tady mám zase ty čáry. A já nevím, čím to je. Džungly jsou tak vysoký. Já ho tady si budu muset nechat. Tak já to pak když tak nějakým. Někde to ošidím nějak. A to jste neslyšeli. Nic jste neslyšeli. Ošidit, to jsem nikdy neřekl. Co to znamená? To slovo neznám. Tak, já si myslím, že by nám to pomalu mohlo stačit. Kolik máme toho dřeva? 47. Ne. Já jsem debil. Tak, už nemůžu. Teď si kopem tuhle naši cestičku. Já se vlastně postavím takhle a budu padat postupně. Aha, tak nebudu. Protože jsem si byl to bylo asi taky tím. Tak, tady si to dotěžíme. Tady nás bylo nějaký dřevo.
tady ho je. To se bál, že mám celkem málo. Já teda vůbec nevím, jak dlouho natáčíme. To minulý video bylo asi 14,5 minuty. Bylo tak nějak. Tak pojedem s mečem. Tak pro výstrahu všem monstrům. Tak, tam by taky nebyl špatná nějaká věž. Byla tam věž a pozorovatel. To by bylo super epické. Ale ta určitě stáčí, když tam koukám. Prasátko.